Karamazové. Což je skutečně pravda, že v den poslední všichni vstaneme z mrtvých a obživneme a uvidíme zas jeden druhého a všechny? Jistě, že vstaneme. Jistě se uvidíme a veselé a radostně si povíme všechno, co bylo. Začíná soudní přelíčení proti Dimitriji Karamazovi, který je obžalován z vraždy svého otce Fjodora Karamazova. Jako bych se zpovídal, říkám vám znovu. Na smrti svého otce vinu nemám, já ho nezabil. Člověk pochopí, že je smrtelný, že nemá naději na vzkříšení a přijme smrt a přijme ji rád. Bude jako Bůh a všechno mu bude dovoleno. A jakmile bude člověk Bohem, přestane platit jakýkoliv zákon. Všechno bude dovoleno. Miluješ mě? Smerdakové, synáčku. Dimitrij Fjodoroviče, kdybyste nebyl můj syn, vyzval bych vás na souboj pistolemi. A na 3 kroky a přes šátek. Přes šátek. Přes šátek. Najednou byl sama krev. Soud rozhodl. Vinen, vinen, vinen. To znamená 20 let v dolech. 20 let. Jestli mě budou bít, nedám se a oni mě zastřelí. Pro Grušeňku vydržím všechno, kromě bytí, ale oni tam za mnou nepustí.